Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 46. partu na hru Assassin's Creed Valhalla. A jdeme se sjet až do zasraného Jotunheimu. Nějaký loading? A je to tady zase. Poblaka. Perfektní. Ok, objevila se tady jen ta čárka a jsme tam. Dobrý. Je vždycky dobrý znamení toho, že už tam skoro jsme, že se tam objeví uprostřed ta čárka. Která myslím, že má být stamina. A já kurva nikdy nevím, co to má být. Jotunheim. I have not set foot in this realm in some time. I must find the witch Angerboda. She knows all that happens here. Woohoo! Tak jo? Jsme v zasraném Jotunheimu. Protože proč taky ne, že jo? No a jelikož je tady to nová oblast, tak samozřejmě to znamená nový modrý vedlejšáky. Mám ho zastřelit? Nebo co? O ne, to samozřejmě zase je ten bullshit s tím, že musíme pokročit do určitýho levelu, nebo ne, do určitýho levelu. Musíme prostě udělat několik... Oh, co je kurva tamto modrý? Ok, chci seriózně vědět, co to je. No, zase, že si máme akorát pokecat s ní, tak OK. Be welcome, Essie. Our father's hall is a heaven to all. I remember there was a cauldron here once, brought by Thor from Hymir's hall. A cauldron a mile deep, a mile of mead. I miss that cauldron. Father bet the cauldron on a foolish wager with Suttungr and lost. But we still have the ale from our brewery. Where is Agir now? He's gone to Utgarður. He sent a cauldron to Suttungr, but it never got there, so he's gone to find out what's what. Oh, but enough of that. You are a visitor to our great land, and we know its secrets. Ask of us your questions. Tak jo. I want to know the unknown. Where should I look? There is a broken tower near Utgarður that was once a place of great magic. Perhaps there is still some to be found there. To magic! May we never be without it. Yeehaw! Na to se napijeme. Skull! Let us tell you more of our homeland. Tak jo. Hledám bestie. What animals will I find in the wild? I have heard tell of a great bear of stone and ice that lives by a frozen lake. Enough talk. Time for a drink. Yee-haw!
Skull. Let us tell you more of our homeland. Ugh, spin me a tale of tragedy. Once, Thor dashed the great serpent Jormungandr against our shores. Many ships wrecked. Many Jotnar drowned. Seek a lonely tree of the shore and walk beneath it. You'll see. Now let us drink to the fallen. Na to se napijem. Skull. You don't look well. Is our ale taking a toll on you? Oh shit. Kýpar, chanti mě okradli, že mě okradli. Tastes like a boar shat in my mouth. Where am I? Whose bed is this? I should find out what I did while Ayla addled. My mind is a blank. Takže tu máme pařbu v Jotunheimu, ha? By the way, jo, proto se tadyhle z té epizoda jmenuje pařba v Jotunheimu. King Snortington, the boar. Once a prisoner, now free. I think we even made up a song about it. Vážně? Počkejte, co on teda kurva dělá s tímhle? Rozbít? Nope. Okej, okay, něco tady definitivně musí jít udělat. Mám ho zabít? Oh shit, možno. Ale nejdřív... Ah, fuck it, prosil se jmu. Nejbej se a bude to rychlejší. Upřímně, stejně bych ho zabil, takže... Au! Hej, parchantej, jeden mrňavý! Jo, přesně tak, zmraž se. Já máš to, vole. Další stopa. Okej, co je tady? A akorát tady je vidět na dalšího. Okej, okej. S ním má nic. Hej, to je ta loď zničená, o který říkali. Asi, nevím. Fajn, tady jsou další kusy holap, že my jsme to rozjebali sami. Hej, oni tady tančej, můžu se přidat? Nope, protože jsou to rasisti a nemají rádi bílí. Na to se napiju. OK, a co je tady? What the fuck? Where are we trying to sail somewhere? Across the Ale Sea to the land of I can't recall it. Že jsme si jeli zaplavat v loďce, akorát že ta loďka byla v pivu. Tak je dobrý, no? Okej, okay, ale můžu se už kouknout někam jinam, nebo... Oh, počkat. Tam dole je klíč! My ten klíč máme získat. Asi, nevím. Něco mi říká, že jakmile tam skočíme, tak budeme na šrot. A dolů! Taky tu je další vodítko, nebo něco. Nope, tak asi není. Drunkský. Tak, vážně tam nejde. To proseknout? Nope, nejde. Tak fajn, tak nahoru. No, co jsem říkal, zase na sračky. Prostě Odin. Tak. No proto.
Že bych se teďko měl co se vrátit? Možná, hej. Hleda, že by tu někde byla další stopa. Oh, co? Na střeše. Vážně. Tak proč taky ne, že jo? How did we get the card up there? We made wild revels, it seems, but no harm done, except to my head. Agir's daughters are hospitable indeed. To bylo snadný. Okej, co je další? Já je 33, ale si prděl? Jsou parchanti. Tak fajn, dále se koukneme na tady ty dva vedlejšaky. Jej, třeba jeden z nich už bude ten flight, který potřebujeme. Nebo ne úplně potřebujeme, ale jestliže se chceme dostat na level 6, tak jo. A tady něco bude třeba sem a sem, fuck it. Proč ne? Ok, no tak se uvidíme u nich. Tak fajn, jsme tu. Not everything is as it seems. What has that bastard done to you? Oh, vážně. Who has caged this Jotun? An Aesir? It is a dire day when even enemies must be friends. But I must beg for your help. A hunter lives in a house nearby. He has become crazed, and now he preys on his fellow Jotnar. He has captured and beat my love, and soon he means to skin him like a rabbit. Will you have mercy and aid us? Where is this hunter? Inside the house asleep. Quickly. You must kill him before he wakes. He will have the key to this cage. I'll free you, I promise. I'll find the key to this lock. Okay, ale kdeže má bydlet? Tady? Já o tom pochybu. A door in a wall. Is this the house she meant? Co to? That wasn't there before. Wow. To je badass. To chci domů. Nebo spíš, aby tady něco byl můj dům. A otevřít. Jsi nečekal, co ty jeden bastarde? Auč. Tak pojď. A, cípni. Mrdě. Oh, máme si s ním pokecat. OK. Stop, stop. Take what you want. Just spare me. I am no thief. I'm here to free the Jotun you have imprisoned. That villain. He's lucky I only caged him. How would you react if you found another man porking your wife? The what? Your wife? Aye. I've been waiting for her return so I can thrash her. She won't be able to walk once I'm done. There's no need to die for your vengeance. Give me the key and keep your life. You leave me little choice. Let that faithless wench have her pretty boy then. Here's the key. The key to the cage outside. Jinak bych se s ní, by se s ní von potom rozvedl. Takže je to úplně jedno. Proč to furt musím otevírat takhle? Scummy, speak to me. I have the key, Jotun, but I am not your assassin. Be satisfied with that. Oh, stone and soil! Now he will hunt us wherever we go. You have saved us and doomed us all at once. Hurry now. Release him. Dělej si ze mě prdel? You're free to go. My love. I knew you'd come for me. And your husband? Is he dead? He still lives. We must make haste. Away to our secret tower. Maybe he will not find us there. As soon as I regain my strength, we will go. I fear I am too weak to move. Oh, you must try. He will not be long. I know it. Okay.
Tak se tedy uvidíme u tamtoho vedlejšáku. Hoho, je to tady, dámy a pánové, máme tady flight. S veverkou? Já si prdel? Ratatusk the tree rat, what message do you carry today? I've received a new message just this morning. It says, Ratatusk is this girl who here shall run on the ash tree Yggdrasil. And the high one is he who will be crushed underneath my flighting skill. What say you, high one? Že tě rozdrtím a udělám si z tebe polívku. I will take you on, squirrel. Say when. Good. Let's begin. I'm a messenger born, and I have got a word here from up on high. You'll be slain and undone by my cutting wit. I will stomp you like a rat. To zní docela dobře. I will stomp you like a rat. You are no good. A jdi do prdele. Jsou moc tupí na to, aby mě přemohli? Okej, to zní dobře. They're too dull to conquer me. Not bad, von old man. I deal mostly in gossip, but hearsay truth. Hearken to the words I speak. You're a fat-headed fool and a puny god. Ne, Loki je puny god. I grow wary of your squeak. That was almost good. Ratatusk is the squirrel who here shall run on the ash tree Yggdrasil. Though he fought with some fury and did his best, it was Javi got the kill. You did better than I thought. Now leave this place before I bite. Piss off. No. No, tak aspoň, že mám ten level 6, no. Okej, tak se teda uvidíme tady. Okej, a jako další tu máme hraní si s kamením. Proč ne? So, go on. Try to... Vážně! Eivor. Nedostaneme žádný šťavnatý kus loru. Nic. Máme tady zase tadyhle ten zasraný monolog, který je kurva pokaždý. Jestli si to nepostřehli, tak jo, dost mě to sere. Ubisofte, prosím, zprav to. Aspoň jedej tak, aby se měnili. And a quiet mind is your reward. Let the air and nature's beauty soothe you. Nebo... Víte, co by bylo ještě o dost lepší? Kdyby jsem spíš pro Jotunheim nahráli další lore, ne? Že by zase tady mluvili třeba, já nevím, o něčem jotunheimským. Je to vůbec slovo jotunheimským? A pravděpodobně jo. Nebo vojenčem, co se podle severské mytologie odehrálo v Jotunheimu, nebo něco. Tak jo, a finální kámen. Oboj, to bylo těsný. Tak jo, a co to zkusit? Nope. Možná? Tak jo. Oh, já to vlastně se můžu kouknout takhle ze zhorám? Ha. To mi taky mohli říct dřív, ale whatever. Tak já teďko dolů. A nope. Hmm.
Jak się takhle otočit? A? Nope. Tak fajn, a co to tam zkusit teda dát takhle? Počkat. Ne, to už padalo. Tak. Fajn, dám to tam naplácat to, no, bože. Teda, Odin. Teda, já. Je to dost matoucí. Já vím. Tak jo. Máme už 4 záhry. 4 ještě zbývají. Což znamená, ano, jsme přímo v polovině, já vím, shut the fuck up. Okidoki. Tak se uvidíme tam u toho. Tak fajn, máme tady další. Oh boy, tady má být co? Haha, máme si promluvit s člověkem, který je až tady. Teda, no s obrem, ale to je kurva jedno. I heard you calling for a fighting partner. Two fight with two. That is the rule. But have no fear. You'll have little to do but watch as Duger the Bold destroys his foes. Zní zajímavě. I had expected fearsome opposition in the Jotnar fighting pits. Fearsome, yes. Too fierce for you. But you can stand behind me. I'll deal with them single-handed. Tak jo, jdeme na to. I like your confidence at least. I'll take this challenge. And you won't regret it. For Duker the Bold is not only a great warrior, but a shapeshifter of peerless skill. Pick an animal. Any animal. I will take on that form in the combat to come. Tak jo, Link se definitivně nechci. Vlka, já moc snadný. Medvěda, oh je. Of all the beasts of this land, the bear is the most fearsome. Brute strength and savagery. Very well, now let's fight. Woohoo! No, tak pojďte. Rabbit. What good is a rabbit? Počkat, neměli to být medvědi? A co tady dělá Lynx? Jasně jsem požadoval nebojovat s Lynxem. Že to jsou kočky, OK? A co ten zajít? No, whatever. What in hell's name was that? A rabbit. Did you hope to nipple your opponents to death? Well, by making myself seem feeble, I made them lower their guard. All in a day's work for Duger the Bold. Are you even able to transform into a real beast? Of course I can. Anything I want. I just don't want to right now. I'd better get some reward for carrying you in that fight. I'll stick your bob-tailed arse in a stew. I found a note on a dead traveler. It will lead you to treasures and secrets. At least, I hope it will. Oh. No, to bylo zase bullshit. Okay. Že jsme získali nějakou mapu? Se na ní pouknem. A samozřejmě, že to nemůžu rozkliknout. Protože, hej, k čemu by mi to taky bylo? A to je zase akorát nějaký bullshit tady. Tak fajn, máme tady někde ještě další vedlejšáky? Věda, tady. OK, uvidíme se tam. Tak fajn, jsme tady. Počkat, on to bude duel? Nebo ne úplně duel, ale lov. Lov kamennýho medvěda. O kurva. Ten má power 400. Holy shit, kurva, fix. Okej.
Okej, přitáhl jsem si sem nějakou menší pomoc. Sklonili nope, zdraje jako malý děvky. Samozřejmě. Okej, tak kde máš ještě nějaký slabý místa? A, na druhé straně. A mám výhodu snad jenom v tom, že je tak kurevsky pomalej. Tak, urvím mu ten roh! Ohoho. Ha, ten idiot si ho ještě sám rozšlapne. Aha, takže asi už vím, co mám udělat. Roztřet mu ty jeho přiteplený rohy. Oh shit. Tak jo, je druhý. A to je třetí. A seš vajzl. A do vajzlu, on ještě žije. Well shit. A vykuř mi. Fuck. Škráblo ho to aspoň? Ha, jdi do vajzlu. Oh shit. Co to kurva mělo být? Mě to ani neškráblo. Nebo okej, trošku možná že jo, ale... Vážně nic extra. What the fuck? Že teďko jede i na větší, ho? Okej, jo. Oh, dobrý, furt je... víc jich udělal, ho? Oh fuck, no. Auč. Ne. Ne. Tak jo, a jsem v hajzlu. Tak nejsem. Dobře, akorát musím někde najít ještě šípy. Někde tady určitě budou šípy. No, vyra, šípy! Ok, mám dva. A kurva, to nebude stačit, že ne? To jsem nemohl sebrat, nebo nemohl. A whatever. Je to docela matoucí. Protože vel hrajeme za Odina, což je chlápek. A vidíme to očima Eivor, tož je ženská a dohaj zlu. Můžeš už s těma svýma magickýma bullshitama přestat? Fuck off! No to víš jo, leci to tady. Mhm. Já prostě perfektní. Ale jenom si nevšimu toho, že tady po tobě házím sekery, ok? Deal. Fajn, ještě pár šípů. A ty si radši pošetřím. Až si zase... přičaruje nějaký ty svoje bullshity. Já dokouji. Oh, fuck. OK. Teďko jen, že to udělá dvakrát. Kurz. Fajn. To je první. Prdele. Druhý. Tak. Ještě to šly šípy. Kurva, potřebuji šípy. Jsou tady někde šípy? Tak prosím, že tu jsou šípy. Jo, asi jsem si měl pošetřit ty šípy. A vyda šípy. Perfektní. Ale hovno, já nevopouštím území bestie. Já si pouze jdu pro další šípy. Ať vše. A tak, a tak. Tak. Drej. Kolik jich tam bylo? Jak to, že zase nemám žádnej? Tak tady. Vyda před... Co? Počkat, to co mě kurva zabilo? Teďko vážně nevím, co mě rohejzlu zabilo. Protože... mám kurva ten skill, že... se má zpomalit čas a nechat mi jeden život, když jsem těsně před umřením. No okej, jak teda kurva myslíš? Tak fajn, udělám timeskip a až budu zase někde zhruba tak v polovině, tak... se u toho zase uvidíme, okej? Zkusím si teďko trochu víc pošetřit šípy a snad to bude líp. Tak fajn, jsme zpátky! Mám zhruba tak polovinu stejně životu, jako měl předtím. Tak...
Jo. Mělo by to už být o něco lepší. Už vím, jak na toho sráče. A taky vím to, že i po tom, co mu zničíte ty jeho bullshit ledy, nebo co to má do hajzlu bejt, tak i tak ještě může použít minimálně jeden ten útok. A já teďko ho nějak nechce použít, nevím proč. A něco mi říká, že to radši ani nebudu zkoušet si zjišťovat, protože... Well, nemohl bych mu potom dát. On mi... Nevím proč, ale zdá se mi, že dává dva kurevsky rychlý útoky po sobě. Jo, tohle se je definitivně next level bullshit. Takže fuck it, udělám time skip, dokovač nebude mít třetinu života. OK, nějakou chvíli to trvalo, ale... jsem zpátky, nebo... tak nějak přibližně zpátky. Nepoužil jsem ty jeho slabiny, aby... Well, o to si děláš prdel, ne? Kde to teďko ten parchant spíš nemá, by mě zajímalo. Protože ten má ty krystaly teďko na patě a... Oh, dobrý, na zádech. Kurva, tadyhle tu stranu nepotřebuju, to je mi zbytečná, potřebuju tuhle. Prosím, prosím, bojo. No tak, velkou vydrž, dohaj zlu. Ale, jenom chvilka a bude po všem. No, vidíš to. Oh yeah. Tak, fajn, Méďo, Béďo. Jdeme na to. Nope, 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 nope. A kurva, samozřejmě, že má ještě tohle. Proč by to taky neměl, že jo? Fajn, a ještě tu, co máš na patě? Tak. A sru na to. Tak mu to prostě useknu. Nebo taky ne. Fiu. Já jsem bez šípů. Skvělý. Okej, zbyli tady někde. Co to? Kurva! Je! Fajn, teďko sebou zase akorát pláca. Aha, perfektní. Fuck off! Vážně! Víte co? Seru na to. Ukážu vám až ten finální blow. OK, je to kurva tady! Mám takový pocit, že u toho měl být nějaký zvuk, ale... OK, whatever. Každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešní epizodu zapíchneme. Doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodnopádně to potěší. V příští epizodě už půjdeme na hlavní příběhovou linku, protože vím, že tady jsou dva, ale já tady vidím jenom jeden a nikde tady není žádný další, takže... Jo... Máte zase na co těšit, zatím se mějte a naserte si.